place I'd rather be. Je Péro, zdraví tě Nero a já vás vítám představení dalšího zase Minecraft. Je to zase RoStrolGames.cz a zahrajeme s tím jiným rozházem Survival Games. A kdo by neznal Survival Games, tak vlastně budeme muset přežít, budeme teďka povětšíme vlastně pro česky a budeme muset vybrat nějaký dobrý loot. A já mám meč, nice. A teďka vlastně musíme utéct a přežít. Vybíráme vlastně česky a pak musíme všechny zabít. Takže jo, super. A musí nám to teďka víc. Tam tu česku neberem. Já mu ukážu takovou menší taktiku, kterou vlastně teďka jsem to nedávno začal docela hodně hrát, protože mi ale minihra začala opravdu hodně bavit. Ještě když je takhle dobře udělána na SGčkách. Takže tak a máme milion mečů. Tím pádem musíme nějak tak a meč a jdeme zabíjet rychle. Tenhle má meč, tenhle borec. Sorry kámo, ale já netýmuju. Když díky za věci, ale i tak. Tak jo, počkej, ne, on utíká. Musí se zastavit. Ale to asi snad dodrženeme. No, tak tam je další zase týpek. Tyve, ne. Píješ, kámo. Jo, tak to k tebe chci, ty máš diameč. Uhoř, uhoř. Jo, on si dostal ještě chestplate. Dík. Nice, ten měl totiž diameček, ten jsem bral raději. A máme čepičku, tak sice nám tam ten utekl, ale to vůbec nevadí. Tak jo, super. IPčko máte teda v popisku videa, takže si tu určitě můžete přijít zahrát. SGčka byly vlastně vylepšené. Takže jsou teďka rozhodně lepší a hrajou se podle mě o dost líp. Tak já to tady kombím, ty vole. Ježišmarja, dat killy. Tak to jsem vykombil jinak, ty kráso. Ohu, super. Tak jo, takže teď jsme to docela vykylili. Tady si dám luk, já si rychle vypiju regen. Dobře, ty krás, tak tady klidně mě pochválilo, ohu. Dobře, super. SGčka teďka vlastně byly trošku vylepšeny, přijdou mi o dost lepší. Byly teda vlastně přidaný donate systém, že vlastně může to vlastně někdo třeba donatenout a tak dále vlastně. To byste museli vidět sami, co tady bylo vlastně všechno přidaného. Takže tak teda a jdem na to rovnou. Já žijeme 7, já jsem koukul, jestli mám kompas. Nemám kompas, což je docela na prd. A musíme teďka hledat hráče, no, snad někoho najdeme v blízké době. Či fakt nemáme kompas, nebo jsem tak, jo, máme kompas, jsem slepej, tyve, jsem si nevšiml skoro. Takže máme prvního hráče tady. Sorry kámo. A ty asi uhoříš. Ok, dík, a tam byl ještě jeden, to jsem si všiml. Toho jsem nepřelídl, tam ho vidím přímo. Já to udělám jako správný James Bond. Skočím tam enterperlou. Jsem tu, čus. Tyve, tak to nebylo zrovna jako James Bond. To bylo jako James Blomb. Nevím James Blomb, ale já ho chci zabít, počkej fotografe, ne, to je fo... čus, sorry. Já nemám jídlo, já to potřebuji najíst. Ty vole, jídlo potřebuji. Měl jídlo, neměl jídlo? Měl, neměl. To je trapný, že neměl jídlo. Co máš? To je poison. Poison, ty vole. Poison. Ježiš. Tak ten mě jinak vykombil, ty vole. OK, tak. Sorry. Ty vole, tak ten jinak na mě skočil. No, tak. Nevadí, dobře. Takže jdeme dále, OK? OK, takže jdeme na mapu YouTubering, která si trochu říct, že je asi nejhranější tady na SGčka vlastně. Protože je to fakt luxusní mapa. Takže jo, mi se teda hodně líbí. A já nevím, co stihnu, protože jsme byli ve špatném úhlu. Máme boty a helmu a kompas, tak s tím můžeme ty vole nic udělat. Tak jo, jdeme teda to vlastně. YouTubering mapa je přímo postavená vlastně, jak bude teďka YouTubering. Někdy v červnu a vůbec ani nevím, kdy to má být. A vlastně přímo podle toho postavená. Takže tak, no a mě se opravdu hodně líbí, protože je hodně dobře propracovaná a je prostě super. Takže a teďka se musíme někam dostat tam, tenhle má meč, takže já bych mu moc nevěřil. Ale uvidíme, no. Já si zajdu tady do nějakého toho stánku. Ukaž, kdo bydlí tady. Tady je Get Low. OK, tak jo, počkej, máme česku tady. OK. Tak já sorry, kámo, ty chceš mír, tak já tě nechám. S tebou teda budu mírovat. Ale tebe už nenechám, sorry, Roubíku. Dík. Čus, dík kámo. Tak jo, tak s tebou budu teďka mírovat teda. Pojď. Když bych tě jako radši zabil, jo, ale tak... Nek. Projednou ten mír teda udělám, no. Koukám, tam je hlína. Proč tam je hlína? No, nevadí. Nero, kde si pravý Nero, no, jsem, no, ale tak nevadí. Tam někdo je. Tam jsou dva, tam jsou tři, tam jsou čtyři možná, nebo nevím, já nemůžu počítat, dva jenom. Jošiši. Tak, ty vole, ten to hodil jinak. Tak ten to hodil jinak po mně. Do pytla, půl srdíčka.
Ty jestli teď si mi dohitne, tak to je v pytli. OK. Já věřím, že ne, že tady ten mi nehitne, tomu věřím, to je kámoš. Ale jaké obkliky jsem s ním házel, kámo, nesmíš mi ani dát pěstí, tyva, nebo něco. Protože já umřu. Tak jo, teďka chvilku nebudu sprintovat. Pojdem někam, Kenofus, kam to dáme? Veď mě, jdu za tebou. Tam nikdo není, to se mi zdálo, tam někdo určitě bude. Tady myslím někdy Gogův stánek, ne, tady? Tady nevím, co tady vůbec je. Já tu na mapu tolikrát vůbec nehrál, protože je většinou plná, se kouknu, kdo bydlí tady, tady je Gabča, OK. A tady se něco vaří. Tady se něco vaří, tak jo. Ukaž, tady nic není, tak jo. Tady nic není, tady a tady Makina, tak já vůbec nevím, kde ten Gogo vlastně, on tady má někde stánek poblíž, ale vůbec nevím, tady je workshop. Jo, aha, ty Gogo workshop, nice. Tady je přímo pódium a tady jsou lavičky. Ten popcorn, nice. OK, tak jo, super, už můžeme asi sprintovat, protože už jsme na tom dobře s jídlem. Ne jenom s jídlem, ale i s tím, s hápkama. Tyhle tady je díra, to je docela blbý, no. Ale teď kámoš, jde za náma. Já se podívám, mám tady kompas, tak a pojď Kenofu někam. Někam, tady je herna, zdá se mi. No, to je spíš taková prohlídka té mapy, ty Vogo. Než aby jsme ji killili, protože já nikoho nemůžu najít, ona je opravdu hodně velká, no, takže docela trvá někoho najít. Takže to docela trvá, než někoho vlastně spatříme, tam spatříme oko někoho. Ježiš. To jsem dělal trošku blbě. Ty vole, nice, máme ho sice jakože jo, ale já jsem to jinak jumpnul, jakože zbytečně no, ale nevadí. Jakože jsem měl chestplate a TNTčka. Si vezmu i zapalovač, ten měl taky, ten je nice. Sakra, Nero mě zabil. Tady Gogo, jo, už jsem našel Gogo má na TV. Sakra, Gogo má na TV, Goga, OK. Teďka musíme najít dalšího, no. Já mám kompas, ale on mi bude ukazovat teďka tady kámoše. Čau. To je pódium, mohl by někdo být tam v těch stancích, tam určitě někdo bude. Já věřím, že tam někdo bude. Ale nechci moc sprintovat. Čus. Dík zápko, kámo. Krem na to. Ukáž, kdo bydlí tady. Tady je, jo, tady to má Pedro stánek. Dobře. Jakože ten youtuber se mi hodně líbí, jak je propracovaný, ale škoda, že tam nebudu, no. Bohužel tam nebudu, takže vlastně pokud se někdo budete teďka ptát, jestli budu na youtuberingu, tak odpovídám, že tam nebudu, jelikož je to docela daleko, takže ani nemám zrovna čas v tu dobu, no. Mrzí mě to, chtěl jsem tam mít, hodně lidí se mi ptalo, jestli tam budu, a tak odpovídám, že nebudu. No, nedá se nic dělat. Každopádně, škoda. A já chci zabít tady ty dva, protože se mi docela nelíbí. Sorry, kámo. Hop. Juke for you. Hop. Pum. OK, teď jsme najitovaní. Ty vole. Jož. OK, tak já mizím. Pojď, kámo. To je Janko, oni mi zabili kámoše. To jsou parchanti, oni mi zabili kámoše. Ale já se nevzdám. Ty ne, mír! Pojď, kámo, jdeme mír. Já mu nevěřím, on mě chce zabít. Víte co, já se na ně vykašlu asi. Já to vidím tak, že já na ní kašlu. Nebude mi to ukazovat, doufám jeho. No, ukazuje mi to jeho. Já na něj úplně kašlu, já nemám ale jídlo, takže teďka si nemůžu dovolit sprintovat zrovna, no. Půjdeme se podívat tam, třeba tam na někoho narazíme. Je přijde jako, tamto, jako by byly tamto záchody, ale opravdu nevím, no. Co to tam je? Protože jsem tam ještě vlastně nebyl, nechci se mi tam teďka jít kvůli toho, aby jsme to stihli v dobrém čase zabít. Takže je 5, nice. Ale ukáže tady něco v celé čestě, tady už bylo všechno vybrané si myslím. Říkám, tohle je vybrané. Tady je Ender Case. Ender čistka, tak koukneme. Nic ne... Jo, to nejde ani otevřít. Electric Longboard, nice. Tolik mečů, ty vole. No my nepotřebujeme nic, ukáže, můžeme někoho najít. Lukášek. Tak jo, tady někde Lukášek. Tyhle 130 metrů, on tady někde je, jo, vidím už, nevidím sice, ale je tady někde. A tenhle bude určitě slabší, tohle bude slabší jedinec. Jo, bude na těch záchodech, mi ještě řekni, to ne, nebude. Ale jdem ho zabít každopádně. To není tam ten týpek se jmenoval jinak. Tak jo, ukáž. Jo, tak ten to tady jinak žárnul. Mně přijde jakoby sprintoval, já už ho vidím, jo, ale... Buď ho vidím, nebo nevidím, možná jsem slepý, já teďka nevím jistě. Tyhle, to teďka valím za ním.
Je docela daleko, ale on bude někde tam u těch stánků. Jež, tam je někde u těch stánků. Tak jo. 72, 63, 44, tady už někde bude, ale já než se k němu dostanu, tak nebudu moc printovat. Jo, už nemůžu printovat, ok, sorry. Jo, já se tam ani nedostanu. Oni jdou sice do sebe, ale já, ty vogo, tak to je v pytli. Tak já si počkám na deadmatch, pak se budu muset najíst. Tam budou totiž čestky. Teďka on by měl zabít, on ho zabil, ale kdo mě někdo donate potřeba, jakože jít na to by bylo super, ale ach jo. Pořád 4 jsme. Zkusíme někoho jiného, kdo by byl jakože to, no. Pořád ten Lukešek, on měl docela věci, takže ho nechci zabít. Možná za tím pohodem by měla být ještě čestka, pokud se nepletu. Tak by měla být ještě tam čestka, ale nevím teďka. Tyve, neměl jsem tak sprintovat, proč já jsem to tak jakože ranoval. Teďka nemůžu jíst a nejhorší bude, když mi dojde jídlo. Au, prosím jídlo, tak ne, to už je vybrané, oh my god. 4 pořad GM, zabijte se hoši někdo, už konečně se nějak zabijte. Nějak se zabijte, nerogím se jedno, ano. Nějak se zabijte, já nechci jít za ním zrovna, bych se za ním už nedostal, protože bez toho jídla to je těžký trošku. To není zase tak lehká záležitost. Je tam někdo třeba poblíž jakože? Někdo by se mohl objevit. Koho jsme zabili? Tady má flaga, to bude flaga, no, jsem ani nevěděl, ty Hugo. Ne, teď jsme ještě tak, sorry. Za 120 sekund budou to česky respavle, tím pádem bych mohl počkat někde tam. Tady by, jo, ne. Půl tady měla být česka někde snad, ukáž. Tady není, nějakou čestku musím najít. Tak já půjdu k tomu pódium, protože tam jsou dvě čestky vlastně. A já budu hočit, že tam bude jídlo nějaké. Jestli ne, tak je to v pytli. 120 sekund vlastně, no. Což bude chvilka, a tak počkáme, si nevadí. Obrať se, Nero, je tam čestka. Tak jo, tam je čestka, jo, říkáš kámo, ale ta bude určitě vybraná. A možná ne, to bude vybraná. Kdy třeba tam někde v tom? Ne. Já počkám to, na ten respawn čestek a pak na to ulítneme. Ty vůko, tak nemusíme čekat, nikdo mi donatenul! Díky, kámo! Tak díky, to je vlastně ten donate systém, ale mi donatenul, což je opravdu super, takže můžeme sprintovat zase, nice! Ok, takže jdeme hledat teďka posledního. Díky, Brankoj, zase to čtu správně, ale fakt díky. Scanning, počkej, scanning, mě to skenuje někoho. Že tam asi v něj jít. Konečně můžeme sprintovat. To je krásný pocit. Tvě nikoho to nemůže. Nikoho to nemůže najít, to je blbý. To je blbý. Tak jo. Lukáš, pořád to je on. Já ho jdu prostě zabít. Jo, on mi dal zase, tak dám někdo jiný zase. Tak jo, super. Díky kámo, díky hoši, že mi takhle donatujete. Jo, už můžeme jenom dva, ok, takže na to jdeme. Jdem na to. Jo, ty čestky nic. Ještě to je Lukášek zrovna. Lukáško Records. Jak si ty čestky? Já mu nevěřím prostě, on mě zabije. On má totiž lepší věci. Já chci zabít. Já chci prostě zabít. Já budu sprintovat. Já budu prostě sprintovat a prostě ho nějak zabiju. Ty je teď křivej. Jo, tak teď jo, tak, au, ok, sorry. Ne! Nesmíš mě trefit. Ok, tak musíme teďka počkat trošku. Pojď mi dávaj do něj ty chleby třeba. Ha. Hoř, panáčku, hoř. Nechtěl bych hořet. Ale budeme teď. Jo, někdo mi dal zlaté jabko, díky hoši. Prostě tohle musím vyhrát. Teďka jsem si dal ještě regeneration hub, jabko. Ty, on se bojí docela. On se bojí. Chlapík. Pojď. Nice, vyhráli jsme, zabili jsme Lukáška. Super, takže vyhráli jsme tuhle arénu.
Takže jo, a já si myslím, že to z toho dílu má být opravdu všechno. Doufám, že se vám tento díl líbil. Díky moc těm, kteří mi hodili teďka donate, fakt díky. Pokud se vám líbil tento díl, tak budu moc rád, pokud zanecháte like, pokud napište si pěknou do komentářů a já se budu těšit na vaše videa. Takže čaute.